Jsme v Půnratickém lese a jdeme se podívat na nový hrádek. Takže tak to vypadá velký altán. Na konečné stanice metra Rostily, alias Krčský les, Praha Kunratice. Je to celý z březových kuláčů. Takže nyní vidíme, že procházíme několika valy, které navazují za sebe. Jsou to zbytky středověkého opevnění, jsou chráněny jako archeologická památka. V roku 1421 si v těchto místech zřídila husitská oblehatelská vojska své ležení, když se pokoušela dobít nový hrad, na který přijdeme za chvíli. Tyto stopy v terénu, které tady navazují, jsou vlastně pozůstatkem oblehatelského tábora husitského. Další val, kterým procházíme, a tamhle v dálce už vidíme na konci Ostrožny vlastní nový hrad. Takže do vlastního nového hradu, který je obtékán ze tří stran Kunratickým potokem, se vstupuje přes tento do skály vylámaný příkop, na který se teďka díváme. Areál hradu se nachází tamhle na konci té Ostrožny. Takže hradní příkop se nalézá v těchto místech. Hrad na druhé straně byl vystaven mezi lety 1411 a 1412 od mistra Hertvína a Kříže a nechal se zde postavit Václav IV. Takže nyní vystupujeme na samotné hradiště, kde se do dnešních dnů toho moc nedochovalo, i když původně to bylo výstavné sídlo s velmi honosným zařízením. Václavu IV. Se toto místo stalo druhým domovem a později v roce 1419 po zásahu mrtvice zde v 58 letech také zemřel. Po Václavově smrti zde zůstala pouze posádka, která zle škodila Pražanům. Kontrolovala zejména důležitou cestu spojící Prahu s jihočeským táborem. Tady teďka na ty terénní relikty, jak se dívám, tak zde se nacházela kulatá hradní věž. V roce 1421 husická vojska tento hrad po čtyřtýdenním obléhání dobila a protože Pražané už neměli finančních sil ani jiných tento hrad dále spravovat a udržovat, tak jej potom pobořili a uvedli ho vlastně do podobného stavu, v jakém se teď nachází, takže už byl neobnovitelně poškozen. V 18. a 19. století bylo dílo zkázy dokonáno tím, že vlastně obyvatelé Kunratic toto místo používali jako stavební kámen laciný. Tento hrad byl po svém zakladateli nazýván také Wenzelstein. Nyní se díváme do velkého paláce, do jeho přízemních prostor. Vypadá to jako sklepení proto, že vlastně pobořený okolních zdí a sesunutí okolního terénu zasypalo zdi zvenku. Nejsou to ve skutečnosti sklepní prostory, je to první patro a přízemí. Tady si natáčíme, že se skutečně nacházíme na novém hrádku. Tady jsou ještě další terénní nerovnosti, které zde zůstaly po stavbách dnes již téměř nerozlišitelného určení. A já se vstupuju ještě do toho velkého paláce, který je 21 metrů dlouhý. Jak jsem už se zmiňoval, bylo zde výstavné zařízení, které později bylo buď zničeno, převezeno nebo rozkradeno, když hrad přestal plnit svoji funkci. Dokonce zde se můžeme podívat na záseky po trámech nebo kapsy po trámech. Vidíme horní část, že hradba nebo zeď této budovy je zúžená, to znamená, že to bylo nejméně první patro, které nemuselo být již tak bezpečně zajištěno proti dobyvatelům. Takže od hradní zdí přes vrcholek
kde původně se nacházely stavby, se díváme do údolí, jak jsem říkal, Plzeňského potoka, který hrad obtéká ze třech stran. Jak je vidět, skutečně je tento svah prostě nepřístupný. Jinak přes areál tohoto hradu se potom běhala populární běžecká disciplína nebo závod, který se nazýval Velká Kunratická. Tady v těch přilehlých objektech je dokonce ještě také patrno nějaké zdivo. My budeme postupovat dále. Tady jak by smet. Jsme v restauraci krále Václava IV. Ty máš na ně kontakt, já ne? Takže tady se natáčíme restauraci, z které jsme teďka právě vyšli ven, jmenuje se to U krále Václava IV. Bylo to tady sympatický. Jmenuje se to tady U krále Václava IV. Z toho důvodu, že tamhle na vrcholu se nalézá nový hrádek alias Wenzelstein. Hrad krále Václava IV. Takže tady si natáčíme ještě taky zoologický koutek, který se nachází hned vedle restaurace. Tajlen si bažan zlatý. Nacházíme se na území gotické tvrze Vyšehořovice. Byla založena v druhé polovině 13. století, kdy vladický statek byl v majetku Vyšehradské kapituly. Areál byl dostavován v průběhu 15. a 16. dnes spustla. To asi ta Takže uvnitř tamhle těch obvodových hradeb, jak se na ní díváme, se nacházela tříprostorová obytná budova a původní věž, která se zde nacházela, do dnešní době se z ní nedochovalo už nic, zcela zanikla. Další pohled na vchod do nějakých prostor, které jsou ještě zasvěšený a jsou tam sklepy. Takže teď se nacházíme v místnosti, do které jsme se předtím dívali tím oknem v čelní stěně. Jsou zde ještě portály dveřní a okenní ostění na některých místech. Tadyto je z druhé strany vchod do sklepů. Tady se ještě pokouším natočit domů. Tady je na 15. gotický, 16. rezervenční. Tady je další portál, kde je vstup do sklepení, na který jsme se dívali předtím tam z té místnosti. Takže tady se ještě díváme na nějaký takový sešup do sklepa, tudy se samozřejmě dávalo buď uhlí nebo materiál potom v pozdějších dobách. A bohužel je tady takhle tma. Takže tady se ještě znovu díváme na ten prostor, pod kterým jsem byl teďka v tom sklepě klenutým. Takže tady zatím oknem je ta hodní místnost a tady dole je to okýnko, jak jsem se na něj díval ze sklepení. Takže tady si natáčíme tvrz ještě zvenku a tady pohledu ze statku, v kterým se dnes nachází. Tady si ještě díváme na nějaké lešením zpevněné části tvrze. A tak to vypadá přední část tvrze při pohledu ze statku. Takže tady si ještě ve Vyšehořovicích díváme na nějaký pozůstatek zřejmě kostela na místním hřbitově. A přes to pohledem skočíme tam na vrchole kvěže, kterou skutečně natočíme z jiného pohledu. Takhle vypadá vnitřek spadlého kostelíka nebo kaple hřbitovní. Tady vidíme nějaké máry. Ještě jednou díváme na
zbořenou věž, kde ve ní se nachází lešení, takže zřejmě probíhá nějaká rekonstrukce. Takže teď se nacházíme v Mochově a natáčíme si takto na vrcholu postel. Je to jeden z mála dochovalých postelů, které byly vlastně byly jako opevněné tvrze a jsou to opevněné postely. Byl to prvopočátek hradů. Jako tady se řídí ve nějaký zřícenině pivovaru nebo čeho. Stále parkujeme autem, ale šli jsme kus po polní cestě, až teď jsme teprve zabočili na ten hnus. Takže teďka sbíráme na skupinou kapli svatého kříže, která byla postavena roku 1714 a roku 1714 vyhořela. A potom vyhořela ještě roku 1818. Přicházíme ke kapli, kde vidíme ještě trámy, ty jsou zřejmě původně vidět, že jsou ohořelý. A tady vidíme klenutí. Jeden pohled na kapli, která se nachází za tím polem, po kterém jsme před chvílí šli a bylo vidět, jak jsme si tam docela dobře nabalili boty. Nacházíme se u Choutníkova hradiště, kde je gotický hrad postaven roku 1316 na místě hradiště. Podle Heřmana z Choutníka, který zemřel roku 1404, byl nazýván hradiště Heřmanův Choutník. Takže teďka jsme vyšli do pozůstatku klenutého sklepa. Takže tady se teďka díváme na další části hradní, kde vidíme mnoho valů po zřejmě bývalém hradišti, jak již bylo řečeno. A tady vidíme našeho nového mušáčka. Tady se díváme na do skály vylámaný příkop. A tam nad náma se nachází ono hradiště. Tady se ještě jenom pro ilustraci natočíme, jak vysoký je hradiště a kolem něho příkop. Tady se opět zespoda díváme na pozůstatky hradby. A ještě jednou. A tamhle dár směrem je ještě ten pozůstatek, který jsem si natáčel při příchodu. Dáme se opět díváme na pozůstatky hradební zdi, která obíhala hrad na vrcholku. Takže si ještě natáčím celý pohled na vrcholek Choutníkova hradiště s rybníčkem, s mišulou, s autem, které jsme sem přijeli, s Vítkem a s Miluškou, s kterým jsme sem přijeli. Tak, teďka jsme v Ratibořicích, jsme v takzvaném rejdišti Božny Němcový. Takže tady si natáčíme pokoj pana otce, jak je vidět,